Dobrý den, jsem rád, že jsi našel čas podívat se na návod pro výpočet hydrostatické síly. Zadání každého příkladu si nejdříve dobře přečti. Lépe dvakrát nebo i třikrát, jenom abys měl co největší jistotu, že zadání dobře chápeš a že jsi v něm našel všechno, co potřebuješ k jeho správnému řešení. V odměrném válci s obsahem dna 5 10 000 m² je voda. Dno válce je desetinu metrů pod hladinou. Jak velká hydrostatická síla na něj působí, tedy na to dno? Vodu jsem zaškrtl z toho důvodu, abys věděl, jakou máš použít hustotu. V zadání si nic podtrhávat nemusíš, rovnou můžeš udělat zápis. Nicméně pokud ti to pomůže, klidně si podtrhni. Lépe uvidíš, co máš do zápisu napsat. Ze zadání známe obsah plochy, na kterou kapalina působí, hloubku, ve které jedno válce, hustotu vody najdeme v tabulkách a pro naše účely klidně můžeme zaokrouhlit právě na 1000 kg na metr krychlový. Co v zadání není, je hodnota tíhového zrychlení, protože to je veličina, kterou měl bys znát, neboť je to konstanta. A počítáme hydrostatickou sílu. Není řečeno v zadání jinak, proto v základní jednotce, tedy v newtonech. I ostatní jednotky jsou v základních jednotkách, proto nemusíme vůbec nic převádět. Stačí pak napsat vzorec, dosadit výsledek, odpověď. Takže za tento zápis jeden bod. Kdyby ti chyběla nějaká jednotka u nějaké veličiny, nebo naopak chyběla, nebo nebyl třeba otazník, co počítáš, neměl bys bod. Takže bod je jenom opravdu za všechno ve všech jednotkách. Bez jakýchkoliv převodů, jenom prostě to, co znáš ze zadání, co bys měl znát a co si musíš případně dohledat. Za správný vzorec také získáš jeden bod. Je úplně jedno, v jakém pořadí fyzikální veličiny jsou zapsané, u násobení je to jedno. Další bod získáš za dosazení velikosti jednotlivých fyzikálních veličin do vzorce. Ovšem jen za předpokladu, že velikosti fyzikálních veličin budou dosazeny ve správném pořadí. Například, jestliže hloubka je na druhém místě ve vzorci, pak i na druhém místě v dosazení musí být velikost hloubky. Pokud bys toto pořadí nedodržel, nezískáš bod. Je to z toho důvodu, abych si byl jistý, že opravdu víš, co dosazuješ, jaká velikost patří, jaké veličině fyzikální, a nedával to tam, jak se ti prostě zlíbí. Poslední bod získáš za správný výsledek. V tomto případě chci v základní noce, tedy bez převodu, za výsledek tedy pouze jeden jediný bod. Poslední bod se dá získat za odpověď. Pokud má tedy odpověď podnět, přísudek, a kdo čte tuto odpověď, pozná, co si vlastně počítal, k jakému řešení si došel, pak je možné za tuto odpověď dát bod a také ho dám. FH rovná se není do zadání nutné psát. Rozhodně nesmíš napsat FH rovná se žádná celá 5 desetin nebo prostě FH a nahradit tím slovně název fyzikální veličiny, kterou počítáš, tedy hydrostatickou tlakovou sílu. V teploměru dosahuje výška rtuti 50 cm nad její dno zásobníku. Obsah dna je 1 cm². Určí velikost hydrostatické síly působící na dno zásobníku v kilonewtonech. Tento příklad je velmi podobný tomu předchozímu. Minimálně s tím rozdílem, že výsledek mi nestačí v newtonech, ale chci ho od tebe v kilonewtonech. První bodovaný úkon je zápis. První bod je za úplný a správný zápis. Jsou zapsané všechny fyzikální veličiny, které jsou v zadání, plus ta, kterou musíš znát a v zadání není určená, a hustotou, přestože jsi si musel najít. Za to, že si najdeš hustotu látky, kterou máš zadanou, v tomto případě rtuti, bude správně, je další bonusový bod. Další bonusové body získáš za převody, pokud některé nejsou uvedené v základní
jednotce. V tomto případě obsah a hloubka jsou pouze v dílčích jednotkách, musíš převést na základní. Jsou-li převody správně, získáš po jednom za každý převod. Tento zápis je tedy 4-bodový, což je pořádná porce bodů. Za správný vzorec je také bod. I zde platí to pravidlo o správnosti pořadí dosazení jednotlivých velikostí za fyzikální veličiny. Je-li tíhové zrychlení na 4. místě, jeho velikost musí být také na 4. místě. A musí to sedět u všech fyzikálních veličin, které jsou ve vzorci. Pakliže se budeš jednou pořadí lišit, bod nezískáš. Takže jen za správné úplné pořadí. A to i přesto, že bys měl třeba špatný převod a dosadil špatné číslo, ať už centimetr čtverečných, nebo skutečně špatně převedenou hloubku nebo obsah plochy, prostě jakýkoliv špatný převod. Tady jde opravdu jenom o to pořadí velikostí fyzikálních veličin. Za správný výsledek 1 bod, za převod, za správný převod 1 bod. Pakliže by ti vyšel výsledek špatně a přesto si tento špatný výsledek převedl dobře, získáš bod alespoň za převod. Nakonec následuje odpověď, o které platí vše, co jsem řekl předtím. Podnět přísudek měl by být poznat i z této odpovědi, co si řešil a k jakému výsledku si došel. Jak jsem řekl v předchozím příkladu, název fyzikální veličiny, kterou počítáš, musíš vypsat slovně, nenahrazovat ji pouze její značkou. Značka tam může být jako doplněk, takže hydrostatická síla slovně. Má-li odpověď hlavu a patu, získáš bod, poslední bod v příkladu. Jak vidíš, za zápis ze zadání šlo získat 4 body, za zbytek 5 bodů. Zápis je tedy podstatný, protože rozvíjí tvoji čtenářskou gramotnost a také je dost velký předpoklad, že pokud máš dobře zápis, budeš mít i zbytek, pokud znáš postup. Správný zápis je prostě velký krok k úspěchu. K procvičení ti nabízím 4 příklady, od nejlehčího bez nějakých převodů až po ty složitější, kde je i bonusový převod na giganewtony. K zadání každého příkladu si pečlivě přečti, raději víckrát. Můžeš podtrhávat, zkrátka postupovat způsobem, který ti nabízím v návodu. Některé fyzikální veličiny tam nejsou vedené tíhové zrychlení klasicky a některé údaje jsou tam takové, že si je musíš třeba domyslet. Typickým příkladem, že máš v akváriu vodu pro sladkovodní ryby. Celkem logicky se předpokládá, že pochopíš, že je tam klasická voda, tedy s hustotou přibližně 1000 kg na metr krychlový. A takových údajů tam může být klidně více. Takže mnoho štěstí při řešení a pokud potřebuješ, za chvíli se objeví výsledky. Doporučuji ti, abys nejdřív spočíval, pak se teprve díval na výsledky. Pokud by ti to nevycházelo, výsledek ti může pomoci k tomu, abys objevil způsob správného řešení. Tedy kde případně děláš chybu. Chyb se neboj, i jimi se učíš. U 4. příkladu ti může být jiný výsledek v závislosti na tom, jestli si hloubku Mariánského příkopu vzal na metry přesně nebo zaokrouhlil na celé kilometry. Tento výsledek odpovídá přesné hloubce nejhlubšího místa Mariánského příkopu. Věřím, že ti tento návod byl k užitku, nebo ti alespoň neuškodil. Jestliže si našla nebo našel nějakou chybu, prosím, dej mi vědět, buď přes komentář na YouTube, nebo na můj e-mail. Snad u nějakého dalšího videonávodu. Naschledanou.